Jak jsi dneska vyspal u stejčka poprvé v životě? Bylo to krásné. Spal jsem po boku mého bratra. Ano, mě, který tu právě točí a není viděn. Ano, ani moc neprděl. Toto Filip prděl. Já prděl, já jsem kebab se zelím. Jakou omáčkou? Filinku. Jinak dneska bude točící den, mám se furt takhle točit. Jo, se budem točit, jako se nepoblijem. Řekni si, kolik máš názor na fanoušky, ty lidi jsou úplně vymaštění, dál. Ať ty odběry rostou. Já tady koukám na ty komentáře u toho vyvolávání duchů. Za prvý v popisku je napsaný, že je to fake, protože je to kurva vyvolávání je to duchů, vole. A vidíte, tamhle někdo jde. Víš, jak já vám je přiblížil, vy jste když tak věděli. Ulice. Seriál z vaší ulice. To je Niklová z Hubla. A to je... Nikola se na barvě namluvil. To je Pešek. Pešku. Já myslel, že to je Lumír, ten vypadá. Tamhle je Lumír. Tohle to je ten, vole. To je Hryhory. To by měl být Hryhory. Hledáme Hanku Maciuchovou. Zatím ji tu nikde nevidím, jak vidíte. Hanko, na scénu. Sakra. No hold, asi je na rautu zrovna, tak zaspívej nám znělku z ulice. Tam jsou slova. Ne. Já nevím, to není ulice. Já nekoukám na ulici. Ne, já nevím, jak to je. No taky, jo. Musíme se zavolat Hanku Maciuchovou. Tvůj svět je můj. To je ono, to je kriminálka v růžový zahradě. Anděl. Ty řítíš, jo? Řekni něco, Fili. Všichni umřeme dneska, ho. Jsi natáčel rozkrokem ve skoku. Takhle pastejku v rozkrok na Felici. To je takový let's play, vole. No, no. Need for speed in real life. Když si budeš takhle natáčet, nebo zvenčí, můžeš si tu kameru lítat, ne? Takhle, vole. A lítat venku s kamerou. To je úplně realistická hra, vole. Ty vole, ty seš kokot. No takhle to vypadá, když se ty jsi debil, ty vole, nežíš, na to. Vidíte Gables, obchod, který se točí okolo vás. Prosím tě, Filipe, jo. Co? Nedávej to sem, takhle daleko. Co? Se projde, vole. Macha pták, vole. Teď tak skáče, jak debil, vole. Tady je možná taky, jo. Dám to úplně do zaru, vole, čukáš. Tady je místo. Jseš dobrý řík. Ví, kde je místo. Jen ještě nevím, který se mám postavit. A je to. No, to je docela na hovado, vidíte lidi. Teď má zmrzku. Udělali jsme si krásný romantický výlev Gablesů. Čekáme na Martiu. Tady se zvuk jako Zoro. My jsme v tajném spolku Zorů. Tady se dává benzín. Vidíte. A oni tam dávají naftu, protože jsou rebelové. Jsou kola. Tyhle jde auto. Musím to ukončit. Ne, on jede pryč. Ne, nejede. Dobrý. Interiér je z pravé vepřové kůže. A vidíte, hašlerka tady. Hašlerka, lidi. Když vás bolí v krku. Tak, a teď vám ukážu, jak je prostor na palubní deska. Vidíte, tady máme kakací papír, kdyby náhodou po cestě se něco stalo. Brejle, který mají i z boku brejle. Vidíte? Doufám, že z toho nic se stíháte, když je takovýho materiál. Já to chci taky stříhat, mi to nikdy nedovolíš, jo. Ty vole. Vidíte, teď takhle klička, taková moderní. Takhle se hejbe zrcátkama, vidíte? Tady a hejbu s tím.
to byla láhev, ty lháři. Chlapi. Pojď mi. Předím koula. A sejde. Jdeš spát. Už to na tebe čeká. Dobře, už jdu spát. Mě vůbec nevadí, že nejde na televize. Tak jdem spát, vole.